Hello，je tu někdo? Tak, jestli ještě něco poznamenám. Tak, opět vás tady zdravím po dlouhé době, byl to asi týden. Zdravím Luka, zdravím Tomáše, zdravím Míšu. Ještě se tady pojďme hezky pozdravit, než nás tady bude sympatická stovečka. Zdravím Míšu, zdravím Lídu. Vítám vás tady všechny děti, zdravím Petra. Koho ještě zdravím? No, zdravím všechny, zdravím Michala. A nebo ještě, až nás tady bude 150 třeba, ať vás tady můžu hezky pozdravit. Tak se pojďme zdravit. Zdravím Davida. A přeji mu všechno nejlepší, jestli se nepletu, k jeho narozeninám. Zdravím Víťu, zdravím Kubu, nazdar děcka, vítejte tady mezi námi. Zdravím Lucku, zdravím Adama, jak se máte, napište mi, jak se máte. A já vám pak začnu říkat něco, co není úplně zajímavý. Tak, zdravím Vláďu, zdravím Honzu, tak už nás tady stopade. Zdravím Ondru. Zdravím Katku, už je nás tady 105. Tak, já vás tady vítám u dalšího náhodně se vyskytujícího jukeboxu. Dneska, o čem to tak tady dneska bude? No, za prvý a za vlastně poslední, vy mi pište, co byste chtěli zahrát. O tom je celý jukebox, takže to do mě solte, co byste chtěli zahrát. Zároveň, včera jsem vydal nový klip na Song 26, tak se na ně jednak podívejte a dvak mi napište, jak se vám líbí. Zdravím Báru. A zároveň si pořád můžete předobjednávat album na Bontonlandu, když kliknete na odkaz tady v tomhletom streamu, nebo jestli v popisku tohle streamu, a kdo si předobjednal album a napíše mi, že si předobjednal, tak dostane tady veřejnou pochvalu před nastoupenou jednotkou, jak se říká. Tak a dneska to uvedu písničkou, nemůžu žádnou jinou, než tou, na níž jsme včera vydávali nový klip. A ta písnička se jmenuje 26 a vy mi pište, co byste chtěli zahrát. Tak jdem na to. Právě mi odbylo 26, to zbývá ještě let, žádný stres. Pořád se cítím jako v pubertě a to jsem víc jak čtvrt století na světě. Je fakt, že nechápu generaci youtuberů, už taky myslím, že svět se řítí do průseru. Než párty radši si chci přečíst knihu a holkám koukám do kočárku víc než do výstřihu, jo. Asi to bude tak, pořád jsem počítal se zpožděním a teď ujíždí mi vlak a dělám, co dělám, tak roky nezastavím. Dnes je mi 26 a víc truchlím než slavím, na hlavě sotva vlas, ztrácím mi sluch a hlas. Dřív jsem lítal ke hvězdám a teď jsem rád, že trefím domů sám. Oh, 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 oh. Na pivo jen tam, kde se nekouří, já už po prvním loku oči. Než slečna barmanka mi naleje, tak si ní laškuju, až mě jí trapně. Když jdu spát po půlnoci, tak nesvůj jsem spánek, pravidelně prokládám záchodem. Nesnáším děcka, když venku žvou, to bude tou dnešní výchovou. Asi to bude tak, pořád jsem počítal se zpožděním a snad po první historii českých znak. On přijel čas a taky odjel čas a teď ujíždí mi vlak, ať dělám, co dělám. Tak roky nezastavím, dnes je mi 26 a víc truchlím než slavím, na hlavě sotva vlas, ztrácím mi sluch a hlas. Dřív jsem lítal ke hvězdám a teď jsem rád, že trefím domů sám. Za chvíli budu chodit do byly, se vztekat, že už zase šunku zdražili a že už stojí 12,50. Cože 16? No to si dělaj prdel snad. Ať dělám, co dělám, tak roky nezastavím. Dnes je mi 26 a víc truchlím než slavím. Na hlavě sotva vlas, ztrácím mi sluch a hlas.
Dřív jsem lítal ke hvězdám a teď jsem rád, že trefím domů sám a dělám, co dělám. Tak roky nezastavím, dnes je mi 26 a víc truchlím, než slavím. Na hlavě sotva vlas, wohu, ztrácí mi sluch a hlas. Dřív jsem lítal ke hvězdám a teď jsem rád, že trefím domů aspoň za světla sám. Tak, děkuji, ještě než na to zapomenu, potom si dáme Echo Song, který by je Julčata, už dlouho nebyla. A ještě co bych vám řekl, víte co, když už vás tady tolik, tak já vám něco řeknu od plic. Nejdřív vidíte, že procházíme takzvanou dekorační krizí, že už opravdu nemám co sem dávat, tak jsem použil dnes tady svůj deodorant Zvůní moře a zároveň Zvůní toalety, což si myslím, že přímo vybízí k tomu, aby jsme zahráli písničku Echo Song. To je jedna věc. Druhá věc, prosím pěkně, vy, co jste měli objednaný ze startovače vlastně cokoliv, co jste přispěli 200 a víc korun, tak včera jsem všem poslal mail s tím digitálním albem s odkazem na stažení MP3 nebo Vavek a pár lidí se mi ozvalo, že jim to nepřišlo, prosím pěkně. Spoustu lidí se mi ozvalo, že jim to přišlo, super, ale jestli vám to náhodou nepřišlo, tak mi pak napište na mail asi, jestli máte nějaký problémy a vyřešíme to. Takhle, jestli máte nějaký problém s tím albem. Jestli máte nějaký problém v životě, tak můžeme samozřejmě taky. Ne, nemyslím si, že v tom mám až tak dobrou jako expertízu, jako v tom poslat třeba znovu album. Ale určitě se o to můžeme pokusit. Tak, a teď si dáme písničku Echo Song. Samozřejmě, prosím pěkně, jestli se vám tenhle stream líbí, tak ho můžete sdílet. Nebo jestli chcete vyhrát placku, tak ho taky můžete sdílet. No, respektive 5 placek, já tady mám zase 2. Jsou to takovýhle placky, možná to znáte. A jednoho z vás na konci vyberu, ten vyhraje placky. Ale takže sdílejte buď, jestli chcete vyhrát, ale zároveň, jestli se vám prostě stream líbí a chtěli byste se pochlubit tím, že se na to koukáte a jste na to hrdí. Tak. A teď si dáme písničku Echo Song. A dáme si to pro maturanty, protože jsem nějak zaslechl, že teď jsou nějak maturity. Tak pro maturanty, ať se hezky učíte, nebo nevím, jestli už to máte za sebou, tak ať už se hezky neučíte. Tak. Písnička se jmenuje Echo Song. Ústní jsou teďka. Tak hodně štěstí ústním. A do zkouškovýho taky. A tak obecně do života. Podívej na ty továrny, jedna jak druhá, není to nádherný. No a co říkáš na ten dým, není to jako dream. Gratulace Filipovi, že poprvé stihl live jukebox. Podívej na to holoubě, ty kdysi mývali oči jenom dvě. To víš, ovzduší se změnilo a ke státnicím taky, aby se nám líp žilo. Aby se nám líp žilo. Snad až se poslední strom pokácí a v hustých šedých oblacích špičky mrakodrapů zmizí na pořád. Snad až se poslední řeka znečistí, pak možná každý z nás zjistí, že se peníze vážně nedají žrát. Ale vážně nedaj žrát. A podívej na ty úhoře, jak plavou si s břichama nahoře a jak místo vodní hladiny mají krásný mydliny. A koukni se nad sebe, jo, tam, když si bejvalo nebe, než se tam pověsila opice. Odsud hvězdy v noci zářily, než nás saze přikryly. Než nás saze přikryly. Snad až se poslední strom pokácí a v hustých šedých oblacích špičky mrakodrapů zmizí na pořad. Snad až se poslední řeka znečistí, pak možná každý z nás zjistí, že se peníze
vážně nedáš rad. Snad až se poslední strom pokácí a v hustých šedých oblacích špičky mrakodrapu zmizí na pořád. Snad až se poslední řeka znečistí, pak možná každý z nás zjistí, že se peníze vážně nedají žrát. A teď pojďme všichni společně, i ty, Mařenko, i ty, Huberte, jestli kouká nějaký Hubert, tak má super jméno. Ale vážně nedají žrát. A to si pamatujte. Děkuji. Tak. Tak. Pokud stále ještě pracuješ u Seznamu, já jsem u Seznamu, prosím pěkně, nikdy nepracoval. Se Seznamem mám společného to, že tam mám e-mail. Ale jestli to, že tam mám e-mail, znamená, že tam pracuju, tak tam vlastně pracuju furt. Tak. Měli jsme tu nějaké přání na kebaby, tak se dáme kebaby. A ještě tady mám nějakou agendu, prosím pěkně. Teďka bude poměrně dost koncertů. Například, jestli náhodou teďka ve čtvrtek nejedete náhodou někdo z Prahy do Brna, napadá vás správná otázka, proč by někdo jezdil do Brna. To už necháme bez odpovědi, ale RegioJetem 15-19, tak já, prosím pěkně, budu mít koncert v tom vlaku. Ano, slyšíte dobře, v jednom z vagónů tam budu hrát, tak za mnou třeba přijďte, jestli tam opravdu velkou náhodou někdo jako budete, protože to je v rámci nějaký promokampaně na RegioJet Fest, který tam bude, myslím, za pár týdnů v Brně. Takže možná proto někdo jde do Brna, aby byl na RegioJet Festu. Tak, já si tady trošku naladím kytaru a kromě toho, že budu hrát ve čtvrtek ve vlaku v salonním kupé, tak v pátek hraju v Karviné od 8:30 večer a v sobotu v Kralupech od 8:30 večer zhruba. Tak jestli jste někdo poblíž, tak doražte. Tak já se tady trošku naladím, vy myslíte vůbec jako... Jste neřekli, že to mám rozladěný. Což je od vás hezký, že mě chcete jako ušetřit tady toho veřejného trapasu. Ale ono pak zas... Když to falešní, tak to taky není ono. Tak jo. Ne, Praže nebudou dražší jízdenky, to budou úplně jako stejně drahý jízdenky jako vždycky, ale jestli tam náhodou někdo pojedete, tak se stavte. Tak jo. A teď si dáme teda, co jsme tam měli, jo, kebaby. A mezi písničkou kebaby si můžeme udělat takovou tradici, že vy mi budete psát třeba, co máte dneska k večeři, co jste měli k večeři, co budete mít k večeři, co byste chtěli mít k večeři, udělám si z toho takový jídelní song, ano. Tak mi napište, co máte dneska k večeři a my si dáme kebaby. V zemi křesťanů kebaby stojí, ať mi někdo z vás na to odpoví. Proč bufet nestaví v arabských zemích a proč oběd můj všude je pro smích. Je to prokletí, cítím se v zajetí, vlašák nemají a lahváč nevzdají. Nebudu ti lhát, i ty se budeš bát, až se tě budou ptát, jakou omáčku bys rád. Cítit se budou v právu i v tričku bez rukávu, až mi halal stravu, až ti halal stravu, za dráho prodají. Pro Aláhovo slávu dopity vám narvu, kuře nebo krávu, a nebo obojí. Ivan Wenzel má k večeři zelený čaj, ano. To se moc nenajíš, Ivane. Jarní salát s prasený buřtem. Ano, to zní lákavě. To máš asi v nějakém vyhlášeném restaurantu. Takovou tu pochoutku. Celozrná houska blé, radši ovárek. Vy jste teda fančmekři. Cítím se podveden, když došel jsem až sem. A nejsem podveden katovým šlehem. Po těchhle dobrotách teď musím na proplach. Řeknu jen pár vět, já chci zpátku náš bufet. Mám zeleniny dost, jsem alkoholu prost, s takovou svačinou, ať vycpat se jdou, špatnou češtinou, stravenku odmítnou, věděl jsem to hned, nikdy nevrátím se zpět. Kuřecí stehna na olivách, ty vado, to je věc. Vlasy k večeři, no, tak to je lahutka. Měla bych mít salát, chtěla bych bramborák, ale měla jsem klobásu. Ty blá, to je neuvěřitelný příběh, co se stal. Měl jsem to hned, já chci, nikdy nevrátím se zpět. Cítit se budou v právu, ti v tričku bez rukávu,
až ti halal stravu za draho prodají, pro Aláhovo slávu do pity vám narvu, buře nebo krávu, a nebo obojí. Cítím se, si zvrou v právu, v tričku bez rukávu, až ti halal stravu za draho prodají, pro Aláhovo slávu do pity vám narvu, buře nebo krávu, a nebo obojí, a nebo kuře na olivách. Tak, děkuji. Já tady, prosím pěkně, mám vodu. Na čemž by nebylo nic až tak neobvyklého. Ale já mám tady těsně vedle toho jako osvěžovač a už několikrát jsem jako chmátnul po něm místo té vody. Takže kdybyste mě náhodou viděli, jak se snažím pít ten osvěžovač, tak mi prosím napište, ať to nepiju. A je to teďka vaše zodpovědnost. Dobře? Dobře. Tak. A ještě jednou tady říkám, vy, co jste měli ze startovače Albaum, co jste přispěli 200 a více korun, tak už vám přistál v mailu digitální album. Jestli ne, napište mi, protože je to chyba a chyby by se měly trestat. Tak. Jo, a ty v ostatní věci jako album, lístky a takhle, to přijde příští týden, nejspíš na začátku příštího týdne, pondělí, úterý se myslím. A ti, co máte lístky, tak lístky nebudou fyzicky, lístky pak budou formou gestu, takže se naděste, že v té obálce nebudou lístky, bude tam teda album a placky. Tak. Dej si osvěžovač. No osvěžovač právě bych se jako nechtěl dát, no. Pak jsme tam měli nějaké přání na love songy, tak si můžeme dát love songy. Posílám muck taky Petrovi a zdravím Anetu. Vy mi pište, co byste chtěli zahrát a zároveň, jestli se vám stream líbí, nebo chcete nějak vystrašit své přátelé, nebo máte jinou potřebu ho sdílet, tak budu rád, že budete sdílet, můžete vyhrát placky, nejenom tyhle ty dvě, ale dohromady pět. Ještě mám další, vy to sami víte. No tak jo. A teď si dáme teda... Teď si dáme love songy. Tak. Chtěl bych ti napsat song o tom, jak tě mám, lásko moje rád, jenže song o lásce nechce se mi psát. Zamilovaný písně nevadí, a tak mi, drahý můj, pár těch slok o lásce klidně zanotuj. Já mám tě hodně rád. No to se nedá poslouchat. Já bym hodla v songy, my nikdy nešli, ale pro tebe to zkusím, chceš-li, jen nejsou z žánrů, co mi zrovna jdou. Love songů jsou už kvanta, nechci s tebe mít Jamese Blunta, zkus prostě napsat svou písničku o nás dvou. Kam pořád nic, a to se vychloubáš, jakýsi písničkář, a zatím vidím prázdnej papír a bledou tvář. Jen mi ještě chvíli dej, nebo si to sama zkus, já vážně nevím, jak mám psát, když dostáváš mě pod tak velký tlak. Tak sleduj, jak se to dělá, hele. Teda to zní vážně skvěle. Love songy mi nikdy nešly, ale pro tebe to zkusím, chceš-li, jen nejsou z žánrů, co mi zrovna jdou. Love songů jsou už kvanta, nechci s tebe mít Jamese Blunta, zkus prostě napsat svou písničku o nás dvou. Počkej, mě možná právě něco napadá.
když ne, to je blbost, tak nic. Love songy nám nikdy nešly a touhy psát je nás už přešly, fakt nejsou z žánrů, co mi zrovna jdou. Love songů jsou už mraky, proto nemá smysl psát je taky a místo songů o nás dvou si vystačíme s random slaďárnou. S nějakou random slaďárnou. Tak to jsem byl já a Káťa, která dneska se tady zmotnila ve tvaru osvěžovače na záchod z přívůní korálového útesu. Tak a my jsme minule tady zkusili takovou věc, já ještě se musím omluvit, vy mi tady píšete tolik věcí, já na to vůbec nemůžu nestíhám jako odpovídat, a tady vždycky vidím jenom ty dvě poslední, takže jako se omluvím, jestli vám třeba neodpovím na něco, ale tak vždycky stereotypy bychom si mohli dát. Bára píše, že bychom mohli dát můj milý byt, to je pravda, jsme se taky dlouho nedávali. Martin bych chtěl kočku, to bychom taky mohli dát. A ještě jednou říkám, když budete sdílet, budu mít radost a zároveň můžete vyhrát placky. Jestli si předobjednáte album během tohle streamu, dostanete veřejnou pochvalu a já vás takhle pohladím veřejně přes obrazovky. A napište mi, jestli třeba už, jestli jste chtěli z toho startovat, či jak se vám líbí třeba novej song, kdybych dneska nevstal, jestli se vám třeba líbí, protože to vlastně jedinej novej song, který nikdo, vy, co jste třeba nepřispěli na startovači, tak to ještě, ho ještě neznáte, poznáte ho až vlastně v den vydání alba, v pátek, což je i den, kdy vychází album. Teďka v pátek, takže to bude velký. A my jsme minule, já se ještě vrátím, my jsme minule tady zavedli, já bych řekl takovou tradici, i když to vlastně vůbec nevypadlo, že to bude tradice. Já jsem si totiž řekl, že bychom si mohli každý stream, nejenom, že tady budu jenom hrát ty svoje marný songy, ale že bychom mohli, že bych vždycky dal jakoby jeden song od někoho jiného, který já mám rád a není třeba úplně nějaký mainstream, nebo nevím. Ale prostě, že vždycky během toho streamu jsme si mohli dát jeden song od někoho jiného. A dneska, moment, já nevím, jak se to ani jmenuje, zkusím si to tady najít. Zahrajeme si dneska písničku, která se jmenuje... která se jmenuje Pasážová revolta, jestli to náhodou někdo znáte. Je to písnička od Karla Kryla. A já si tady jenom najdu nějaký čordy a odpálíme to. A jestli vás to třeba bude bavit, tak mi napište, jestli vás to baví. A jestli ne, tak mi napište, že ne. A nebude to bohužel od Olgy Lounové, bude to od Karla Kryla. A písnička se okrát, se tady budu se nějak posouvat blbě, ty vado. Tak to nějak dáme. Tak na to, takže Pasážová revolta. Nosíme z módy kopretiny, čím prokrádáme stáda. A vůl, jméno obětiny, je titul kamaráda. Na obou nohách Vietnamku a jako komfort hlavou trududududu. Na klopě placku, jak příznámku, znak příslušnosti k davu. I naše generace má svoje prominenty, program je rezignace a facky argumenty, potleske k umlčení a pískot pro pochvalu a místo přesvědčení, jen pití píva z žalu. Se teď posunu s dovolením. Pod zadkem stránku z dykobrazu vzýváme zlatý tele. Sedáme v koucích u obrazu, čekáme spasitele. Víme lačně na mě ďáky my, Gotwaldovi vnuci. A nadáváme na mě šťáky, tvořice revoluci. I naše generace má svoje kajícníky a fízly z honorace a skromné úředníky a tvory bez svědomí a plazy bez páteře a život bez vědomí a lásku k nedůvěře. Se to sebo, tady. Nejsme
to, co kdysi už známe lohnout záda. Umíme dělat kompromisy a zradit kamaráda. A vděční dnešní realitě líbáme cizí ruce. A jednou zajde na úbytě z tý smutný revoluce. A všichni i v naší generaci už máme pamětníky a vlastní emigraci a vlastní mučeníky a s hubou rozmácenou. Dnes zůstali jsme němí, ne, nejsme na kolenou, ryjeme, já řeknu pusou, to je slušně, pusou v zemi. Tak, no, tak to je takový jeden z písniček, kterou mám třeba rád. Tak, a teď si dáme něco na ukulele, měl jsem tady nějaké požadavky na poštu, a protože na poštu já budu mít následující požadavek, že tam budu chtít odeslat asi milion zásilek, tak se tam velmi těším. A vy mi pište dál, co byste chtěli zahrát, a já vám zatím zahraju písničku, která jsme rád chodím na poštu. A Slavek se teda budou trička, mikiny, ponožky, trenky, budou všechno možný bude a e-shop snad v nejbližších týdnech se snažíme tak nějak jako udělat, ať si to třeba, ať ty trička nemusím tady mít jako v krabici doma. Protože to úplně jako trošku ztrácí smysl, že? No, tak jo. Tak si dáme písničku rád chodím na poštu a vy mi dál pište, co byste chtěli zahrát. Něco od Ortela, to už jsme tady měli vlastně, kebaby. Zítra je taky den, bychom si mohli dát. Kebaby už byly. Tak co dál byste rádi, děti moje? Ano, a pochvála pro Lukáše za návrh hraní těchto songů od někoho jiného. Tak jdem na to. Rád chodím na poštu, nejsem tam jen do počtu. Jsem tam důležitý člen fronty, která trčí ven vždy. Když se cítím sám, rád na poštu zavítám. Tam je tolik lidí, že pohnout se mám potíže. A za přepážkou paní v letech má razítko gumové. A občas tiskne tiskárnou z dob první války světové. A každému, kdo spílá jí, že zas na poště proslal den, nabídne lostírací, ať uklidní se hazardem. Já rád chodím na poštu, nejsem tam jen do počtu, jsem tam důležitý člen fronty, která trčí ven vždy. Když se cítím sám, rád na poštu zavítám, tam je tolik lidí, že pohnout se mám potíže. A proč je vždy jen jedna z pěti přepážek otevřena? Je záhada, co navždy zůstat má, tajemstvím zastřena. Má nejoblíbenější služba je... Tradičně doplňte. Co je má nejoblíbenější služba? Není to dáme jídlo, není to ani eskort, není to ani nic jiného, co to není. Má nejoblíbenější služba je... Já to mám ještě zpožděný, to, co vy posíláte, takže ano, za to může Facebook, tedy za tuto dlouhou odmlku. Má nejoblíbenější služba je, to doporučený balíček? Ne. Je to doporučené psaní? Ne. Zuzka má pravdu, balíček do ruky. Znamená to totiž, že zas budu moct jít na poštu, jestli ho vůbec doručej, no to už je bez záruky. Já rád chodím na poštu, lístek do schránky, počtu. Jsem tam důležitý člen fronty, která trčí ven vždy, když tam stepuju, tenhle song si notuju. Mám pak hnedka trochu míň, chuť do mozku si vrazit klín. Tak, děkuji. Prosím vás, jestli je tady někdo z těch, kterým už, který přispívali na startovači, čili vám už přišlo album včera, komplet, tak mi třeba dejte vědět, jestli se vám líbí, nebo ne, nebo jestli jste čekali, že to bude víc jako Metallica, nebo třeba spíš jako Eminem. Tak. A já ještě naposled tady řeknu, že teďka ve čtvrtek hraju ve vlaku, v který vyjíždí v půl čtvrtý z Prahy, je to Regio Jet z Prahy do Brna, tak jestli tam budete, tak se stavte, můžeme si dát kafe. V pátek hraju v Karviné v půl devátý, v sobotu v Kralupech v půl osmý a můžete si předobědnat už teďka album a zároveň Martinovi se líbí album, tak máme radost, tak máme radost. A vy mi dál píšte, co byste chtěli zahrát, už se pomalu chýlíme, tak to pak možná taky zase nějak pohajpujem trošku. Ale teď si dáme, viděl jsem tady žádost na hrdinský čin, tak si dáme hrdinský čin. Který bohužel na albu není z toho důvodu, že
se to nestihlo, ale tak bude aspoň na každém. Luky má zítra postupový zkoušky, tak držím palec. Něco mezi Ortelem a Evou Vaškem, tak se omlouvám, Tome, to jsem možná netrefil. Ale pozor. Něco od Evy a Vaška bychom si mohli dát, víte. Když jsem dal na Google Eva Vašek, tak jako asi třetí mi to nabídlo Eva Vašek z Hubly. A je to hnedle první článek. Tak moment. Eva a Vašek, bílá orchidej, akordy. Co nám to najde schválně? Ale to jsou nějaký dílodí akordy. Tak nic, tak se dáme hrdinský čin. Tak jo. Ale znáte tu podmínku, že vždycky ten, kdo si přál tu písničku, tak si ji musí doma zpívat. Jinak vás čert odnese do pekla. A tam potkáte mě. Řeknu vám příběh, který se stal, a s ním klidně svůj klobouk, kdybych vám lhal, jak zpívá pan Tučný, a snad to není autorského práva porušení. Tak si to hasím po Václaváku, nahoře pod koněm jdu z hlaváku, když na rameni ucítím ruku něčí a neznámý muž spustí cizí řeči. A pojďme! Hello my friend, I think I am lost, you know how I can get to Karlův most, I've never been here and my phone is dead, could you please help me, cause I got no man. Chvíli jen zírám nevěřícně, co se to ten podivín snaží říct mě, pak povídám, hele, já nerozumím, já tou tvojí hatmatilkou nemluvím. Laj, la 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 la. Sorry, I don't speak Czech, not a single word, or maybe just one, the one I just heard from this nice young man that I passed by. I think he said nečo, but I guess that means hi. Jak to se mnou mluvíš, ty zmetku cizí, říkám, uděláš nejlíp, když odsaď zmizíš. Jsem na výsost pohoršen, smutno je mi, co za lůzu běhá po naší zemi. Okay, I think that I'll try this way, thanks for your time and have a nice day. You know today's the birthday of my lovely wife, as a present I got her this beautiful knife. Look. V tu chvíli na mě ten cizí muž bez oka mrknutí vytasil nůž. Já však zachoval klid a o zem švih s ním, a tak zatočil s cizákem násilnický. Laj, la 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 la. A tak končí příběh, který se stal, a přísahám, že jsem vám fakt nekecal. Jednou se budou psát písně, to už teď ví, oslavující můj hrdinský čin. A nejeden film jistě půjde do kin. La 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 la. Děkuji. Prosím vás, píšou mi tady někteří z vás, že kvůli tomuto streamu dokonce vypli ordinaci. To já považuji za neuvěřitelný úspěch a hřeje mě to tady u mého televizního srdéčka. Co jsem to řekl právě. Tak a
teďka si dáme asi... Tak, co si dáme teďka? Měl jsem, čel jsem tady nějakou kočku, víte co, tak si dáme kočku. A jestli nás tady bude třeba 500, tak si pak dáme ještě něco. A jestli ne, tak pak vyhlásíme ty placky a půjdeme domů. Jo, takže kočku, a jestli nás bude 500, tak pak ještě něco. A vy ještě pořád můžete sdílet tenhle stream, jestli vás třeba baví, nebo jestli vás nebaví a chcete tím někoho vystrašit, nebo jestli chcete vyhrát placky, kterých máme plno, nebo jestli chcete vyhrát tady třeba nůžky, který stříhají věci. Tak. A teď si dáme písničku, která se jmenuje Mám doma kočku. Jednou mi drahá říká, miláčku, já chci kočku. Já na to, že chci spíš psa. A jeli jsme pro kočku. Tulku mě chalupe, mají dobrý výběr, zdá se. Kočky jsou zcela zdarma, jen kočkování za 15. Po dlouhým vybírání, diskuzích a dvou hádkách, jedno z koťátek jemně sevře můj prst ve svých drátkách. A volba byla jasná, má drahá slzy suší. Co si však vezem domů, to ani jeden z nás netuší. Mám doma kočku, mám ji rád. Je to skvělý kamarád, jenom tý doby, co jí znám. Mám v ruce nohy, samej šrám, dávno už se nemazlí, žít s ní je pro zdraví fakt zlý. Každý den projdu terorem, mám nejspíš kočku s erorem. Prvních pár dnů soužití, vše vypadá nevinně. Koťátko v náručí spí a pak skladí půlku kuchyně. Prostě nic, co nečekáš, když útulek zaručí, že kočička se po pár týdnech na záchůdek naučí. Jenže pár měsíců je pryč, záchod zeje prázdnotou. Bytem čpí příšernej smrad, za kočkou lítám s lopatou. Když ji zkusím pomoct sám, na záchod jí přemístit, zvládne mi dlaně rozdrásat a ještě potřísnit. Mám doma kočku, mám ji rád, je to skvělý kamarád, jen od té doby, co ji znám. Mám v ruce nohy, samej šrám, dávno už se nemazlí, žít s ní je pro zdraví fakt zlý. Každý den projdu terorem, mám nejspíš kočku s terorem. Za noc nejmín pětkrát tý okno otevřít jdu. Pak v práci šéf se zeptá, proč vždy tak ospalý přijdu. Že občas hrdě nám tmou donese zakouslou myš. Poznáš až ráno, když se s tou zemši v ústech zbouzíš. Tak jsme si dobrovolně pořídili katastrofu. Stálo nás pro 1500 a jednu z brusu novou sofu. Koušeš krábe drása, no prostě je to krása. Tváří se tak roztomile zvlášť, když se mi rejpe. Mám doma kočku, mám ji rád, je to skvělý kamarád, jen od té doby, co ji znám. Má ruce, nohy, samej šrám, dávno už se nemazlí, žít s ní je pro zdraví fakt zlý. Každý den projdu terorem, mám nejspíš kočkou. Ráda dlouze sedá v okně, a nebo ve dveřích, Bůh ví, proč nejradši v zimě, když venku padá sníh. Když pak v bytě máme minus 20, tak nás zahřívá, aspoň pocit, že v tu chvíli naší krev neprolívá. Oh, mám doma kočku, mám ji rád, je to skvělý kamarád, jen od té doby, co ji znám. Mám ruce, nohy, samej šrám, dávno už se nemazlí, žít s ní je pro zdraví fakt zlý. Každý den projdu terorem, mám nejspíš kočku s erorem. Ano, a je nás tady krásných 501, 503, to je neuvěřitelné, takže výborně, dáme si ještě jeden song, já myslím, tady vyhlásím jednoho z vás, který vyhraje placky a bude z toho mít takovou radost, že si je pak připne na své ošacení. A já to vyberu zase neprůstřelnou metodou, takže tady na to kliknu, ne, moment, to je něco jiného, na to klika nebudu, tady na tohle kliknu a udělám takhle ententíky, dva špálíky, čert vyletěl z elektriky. Tak a nebudem to protahovat. Normálně to tam nasolím. Tyš. Peter Ren Kryšková, ty vado, to je jméno. Tak gratulujeme Peter, což je asi podle příjmení teda děvče. A když tak Peter teda gratuluju a napiš mi potom do zpráv.
a všechno to domluvíme a vyjednáme. Tak a teď si dáme písničku, teda vymlácený entry, je nás tady 501, tak jestli nás tady bude třeba 530, tak si dáme třeba pohádku, jo. Dáme takovej tady náš malý Minecraft challenge. Ještě jednou připomínám, vyšel nový klip na Song 26, běžte se na něj podívat, link je tady v popisu streamu, zároveň můžete předobjednávat album, už je na iTunes, možná předobjednat vlastně všude, od pátku bude úplně všude na Spotify, jiných hudebních internetech. A teď si dáme písničku vymlácený entry, a jestli nás tady bude 530, tak si dáme pohádku. A jestli ne, tak pak půjdeme spát, protože už je dost hodin. Teď už je skoro 14:10. Tak. Mám nadupanej komp s grafikou jak svině a Fogames v tom. Ano, zpívejte se mnou. Monitor jak plátno v kíně, už ani nevzpomínám, kdy naposled se mi něco sekalo. Ale stejně to není, co to bývalo. Máme tisíce stránek s pornem, na nich miliony HD videí, browsery s anonymním módem, co za nás mažou historii prohlížení. Stáhnu plnej hadr péčka, by dneska sotva pár hodin trval, ale stejně to není, co to bývalo. Ale stejně už to není, co to bývalo. Páč tenkrát pařit prince a důma s motorovkou, mělo grády, klávesnice, vymlácený entry od olympiády. Když rodiče spali, tak my čekali do rána, až se načte fotka ženský s pořádným kozami. Vlastním tělem, teď různý konzole ovládáš přesně, kam se hnem, tam se hne i náš hráč. Jo, kde jsou ty časy, když se NHL-ko na myši pleskalo? Hold už dávno, to není, co to bývalo. Hold už dávno, to není, co to bývalo. Páč tenkrát pařit plyn a důma s motorovkou, mělo grády, klávesnice, vymlácený entry od olympiády. Když rodiče spali, tak my čekali do rána, až se načte fotka ženský s pořádným. Oh, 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 páč tenkrát pařit prince a důma motorovkou, mělo grády, klávesnice, vymlácený entry od olympiády. Když rodiče spali, tak my čekali do rána. A vy teď doplňte, na co jsme čekali do rána. My čekali do rána, na co? Ano, jak Michal tady zkušně říká, no na kozy, Bára radí, na kachny a Markéta říká na večerníčka. Ano, je to něco mezi tím. Až se načte fotka ženský s pořádnýma a přírodníma kozama. Whoa, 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 whoa.
Antonín vystřízlivý jsme nečekali, protože to bychom se nedočkali. La, da, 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 da. No tak jo. Tak to je ode mě všechno, díky, že jste se stavili, běžte se kouknout na nový klip na 26, těšte se na album, který vychází v pátek a těšte se zítra do školy, těšte se na víkend, až se budete moct těšit na pondělí zase do školy. Tak díky moc a zas někdy a mějte se super. Ahoj.